Dámy a pánové, naši fandové, začíná vydání magazínu Pozor vlak. Budeme vzpomínat. A děkuju za zajímavou informaci, za hezkou podívanou, nashledanou. Ukážeme vám, jak pořad vzniká. Ticho, Míša točí, dívejte se, Míšo, toč, na mě, pěkně, tam musí být vidět, tak. A představíme vám premiéru videoklipu Nádražáci. Pro dráhu se vyučíš a tak se to stalo. Je to tak, začíná díl magazínu Pozor vlak. Když jsme v roce 2012 začínali, nikoho by ve snu nenapadlo, že se dočkáme 100. Vy, kteří se na nás díváte na televizi, tak vám asi to číslování nesedí, protože televize nás začaly vysílat o mnoho později. Nečekejte o tohoto vydání žádnou velkou show, prostě dejte si čaj, kafe, otevřete si víno, něco na zobání, nějaké krekry, brambůrky a tak dále. A Pozor vlak číslo 100 začíná. Flashback. No, zvedni hlavu, musíš vydržet, ano, tak. Jaký to je? Líbí? Nelíbí. My jsme právě teď ve studiu a ve střížně magazínu Pozor vlak a za námi přijela taková zajímavá návštěva, maminka a syn. Vy jste nám napsala dopis, na který jsme reagovali, co v něm bylo? Já jsem vás oslovila z toho důvodu, že malý Míša, který tady u vás je teď hostem naštěstí, tak měl takový sen, protože už dlouhou dobu sleduje váš magazín Pozor vlak a má samozřejmě mnoho vědomostí, co se týká lokomotiv, miluje období páry například. Tak mě napadlo, jestli třeba nepotřebujete moderátora a zároveň jestli bych mu nemohla splnit sen, účastnit se natáčení například. No a ono se teda povedlo, Míša už je tady otoč se na Míšu. Míša přijel a my si Míšu vyspovídáme a vyzkoušíme. Míšo, těšíš se? Ano. Jsi připraven? Ano. Tak jdeme na to. Zdravíme vás z berlínského Inotransu, kde vznikla A nebudu říkat? Tak, ještě jednou. Kde vznikla podstatná část nového videomagazínu. Možná to bylo ještě lepší jak Tak ještě jednou zkontroluju. Zdravíme vás. Je září roku 2012 a přesně takto jsme natáčeli první sekundy nového magazínu Pozor vlak. Začali jsme velkolepě v Berlíně s amatérskou kamerou a mikrofonem připevněným na košili kancelářskou sponkou, protože jsme hned první den ztratili originální připínací sponu. A v říjnu jsme vyjeli s prvním dílem s přáním, aby nás sledovalo alespoň 1000 lidí. Jaké však bylo překvapení, když jsme tuto metu překonali několikanásobně. Toto byla naše první znělka, spíchnutá na koleně a vydržela až do 14. dílu. Pak nás totiž oslovila televize Sport 5, abychom u nich začali vysílat Pozor vlak. Pořídili jsme tedy profesionální techniku a vytvořili nový grafický obal, což nám vydrželo až do 100. dílu. Dejme ale prostor zvídavým otázkám našeho mladého zájemce o pozici moderátora. Zdravím příznivce železnice a vás všechny ostatní. Dnes je 100. díl a já budu na chvilku součástí tohoto magazínu. Pane Jiří, co vás přivedlo k tomu natočit tento magazín?
Takže ono to bylo tak, že my jsme kdysi dělali rozhovor pro jeden časopis s Václavem Žmolíkem, který vytvářel pro Českou televizi Svět na kolejích pořad, který byl úžasný. Musím prozradit, že mě zajímá hlavně železniční historie, že jsem ten nostalgik, mám slabost pro parní lokomotivy. Pak skončil a vypadalo to, že se znovu obnoví, ale neobnovil, tak nás napadlo udělat něco pro fanoušky železnice, aby se mohli dívat na pěkné mašiny, na zajímavé projekty, na různé další věci kolem železnice. Tak jsme vyrobili pořád, mysleli jsme si, že to bude jen na YouTube pro pár lidí, jenomže časem se nabalili tisíce a tisíce dalších fanoušků. No a dneska už se nás dívá kolem 190 000 lidí v každém díle přes televizi Sport 5, přes YouTube a další kanály. Začátky v Pozor vlak jste už viděli a díky vstřícnosti televize Nova teď uvidíte začátky moderátora Jury ve Velké televizi. Je rok 1997. Podle něj totiž bývalý ministr vnitra Jan Ruml slíbil celou situaci řešit, ovšem nestalo se tak a současný ministr Jindřich Vodička měl uvést, že jej nezajímá, co slíbil Ruml. Pro televizi Nova Jiří Dlabaja, Slovensko. Kde berete ty nápady na ten Pozor vlak? Na reportáže? No. No, tak to je, něco vymýšlím já. A něco teda fanoušci? Něco fanoušci napíšou. Někdy nás pozvou nějaké společnosti na nějaké události. Ale nápady občas docházejí a jsme rádi za každého fanouška, který nám napíše nějaký nápad, abychom přijeli natočit. No a teď se hodně začínáme specializovat na zajímavé lidi, co staví modely různé z papíru. No, jako například tam ten pan, který dělá 1:120, nebo? Ne, 1:25. Lukáš Vykydal z Olomouce. To se ti líbilo? No. Tam my Lukáše zdravíme. Lukáši, ahoj. Tady si inspiroval malého Míšu ke stavění modelu. Lukáš je vynikající člověk a slíbil mi, že z papíru vyrobí model, který bude jezdit po opravdových kolejích. Natočili jsme toho za 9 let opravdu hodně. Pojďme tedy na magazínová nej. Nejvzdálenější reportáž, ale doletěli jsme tam letadlem, jsme natočili v tureckém Istanbulu na veletrhu Eurasia Rail 2013. Jde o nejdůležitější veletrh v oblasti kolejových vozidel, infrastruktury a logistiky v Turecku. Letos také s velkou českou účastí 18 firem a společností, čímž se česká expozice zařadila na 3. příčku největších vystavovatelů po Turecku a Německu. Děkuji vám moc za vaši účast. Dovolte, abych vám za nás, za všechny popřál hodně úspěchu, hodně úspěšných kontraktů. A víte, kam jsme cestovali vlakem nejdále? Přímým vozem k moři do Černé Hory v městečku Sutomore. Tak přátelé, jdeme na to, čeká nás zhruba 30 hodin jízdy vlakem, ale karty, dobré jídlo a pití a také dobrá nálada je připravena. My jsme si cestu do Černé Hory přetočili minulou sezónu. V Praze nastupoval do vlaku pouze štáb Pozor vlak s pocitem, že tento spoj asi nepatří mezi nejvytíženější. Jak jsme se ale mýlili. V Brně byl lůžkový vůz obsazen do posledního místa především studenty, kteří měli namířeno do hor. Jedeme vlakem především proto, že to je vagon Českých drah. A věřím a doufám, že na to bude spolehnutí, protože jako letecky je to drahý. Vlakem jedeme, protože to prostě chceme vyzkoušet. Hlavně přes Černou horu je zajímavá trať. Jsme s kolegou v kuchynce po celou dobu cesty, takže v občerstvení k dispozici kdykoliv budete potřebovat nějaké. Ať je železnice! Ať je železnice! My jsme ale právě překročili srbsko-černohorskou hranici, kde nás ve stanici Bělopolje čeká strojvedoucí Drago Durovič, který nás zve na stanoviště své nablízkané lokomotivy, která celý vlak doveze až do baru. Přestože náš vlak jede až do baru, štáb Pozor vlak vystupuje o stanici dříve v Sutomore, kde máme domluveno levné ubytování v soukromí. Druhý den ráno jdeme vyzkoušet vodu, nemíříme ale na přeplněnou pláž. Nechali jsme si místními poradit a o pár kroků dál zkoušíme Jaderské moře v útulné zátočině. Další nej.
Nejvýše jsme byli s kamerou ve Švýcarsku, kde jsme vyjeli zubačkou do stanice Jungfraujoch. Máme to štěstí, že můžeme cestu z Kleine Scheidegg až na Jungfraujoch absolvovat na stanovišti strojvedoucího. Vlastně strojvedoucí. Veze nás totiž Sára. Ročně zde vlaky svezou 950 000 až 1 000 000 cestujících. Nejvíce jich je v letních měsících, kdy k většině pravidelných vlaků musí Jungfraubahn vypravit ještě následy. Tak jsme dorazili do železniční stanice Jungfraujoch, která se nachází v nadmořské výšce 3454 metrů. Fronta na snímek se švýcarskou vlajkou, za níž se tyčí nejvyšší hora zdejších Alp, Jungfrau, tedy v překladu Pana, o výšce 4158 metrů nad mořem, je nekonečná. Po chvíli ale turisty přestanete vnímat a mysl se věnuje pouze nádheře, kterou před mnoha tisíci let vytvořila sama matka příroda. Vše je prostě dokonalé. Ale, jak jsme říkali, jsme přesvědčeni, že vidět zdejší monumentální hory a především pak jedinečný železniční systém vinoucí se překrásnou krajinou švýcarských Alp prostě za to stojí. Bezesporu technicky nejzajímavější reportáží byla ta o německém projektu Supratrans, což bylo levitující pasivně stabilní drážní vozidlo. Ty a ten pocit, to je super. Úžasný, tichý, pohodlný. Tohle si umím představit v lokomotivě. Dieses stabil passive Schwebesystem. Tento systém stabilní pasivní levitace je založen na tom, že supravodiče dokáží zmrazit magnetické pole. Pro představu, máme magnetickou dráhu, položíme na ní nemagnetický materiál a teprve na něj supravodivý materiál. Když dusíkem supravodivý materiál schladíme na minus 196 stupňů Celsia a následně odstraníme nemagnetický materiál, světe div se, supravodivý materiál si drží nastavený distanc od magnetické dráhy. A navíc, kromě pohybu dopředu a dozadu, žádný jiný pohyb není možný. Natáčeli jsme také v největším dopravním muzeu Evropy ve švýcarském Lucernu. A ten jeden den v něm strávený prostě bylo málo. Vítejte u nás v dopravním muzeu Švýcarska. Jsme nejnavštěvovanějším muzeem v naší zemi. Díky nám máte možnost zažít mobilitu. Mobilitu na železnici, na silnici, ve vzduchu, na vodě, ale také ve vesmíru. Protože vaše diváky zajímá především železnice, pak musím zdůraznit, že disponujeme, jak sami uvidíte, rozsáhlou železniční expozicí, jejíž součástí je nově také model nejdelšího železničního tunelu na světě, Gotthardského úpatního tunelu. Mým nejoblíbenějším exponátem je, myslím, krokodýl. Zeleného krokodýla od Märklina jsem měl dokonce doma jako model. Je to podle mého názoru opravdu zajímavá lokomotiva s vynikající průchodností oblouky. Muzeum nabízí řadu atraktivních a interaktivních exponátů. Radost pohledět. Můžete tak dopodrobna prozkoumat, jak pracují parní lokomotivy, anebo si vyzkoušet řídit vlaky na různých švýcarských tratích, včetně průjezdu už několikrát zmíněného Gotthardského tunelu moderním vlakem Girono. Pokud se rozhodnete vyrazit do dopravního muzea Švýcarska, počítejte, že zde strávíte celý den. Kromě železnice je zde také poutová expozice silniční dopravy, kde kromě automobilů, od historických až po současné, vystavují také zajímavé motocykly, jízdní kola, tříkolky, včetně různých simulátorů. Zmiňme také expozici letecké či vesmírné dopravy, prostě je toho hodně. Nejbláznivější reportáž? Furíci a legendární Orient Express. Jsou krásnýma. Jsou moc pěkný.
Můj koníček je fotografování vlaků. Vlaky miluji už od mala. Když jsem objevil furíky, vytvořil jsem Bolta, železničního psa, jako svou alternativní osobnost. Mimochodem, i díky furíkům jsme se také nakonec dostali do útrop Orient Expressu, který brázdí převážně evropské koleje od roku 1883. Tak si to také užijte. Reportáž o furících jsme vytáhli z archivu i proto, že jeden z našich kameramanů je furíkem. Toto už je současnost. Zvířátka opět přišla za cestujícími, tentokrát na pražské hlavní nádraží. A vy si tipněte, které zvířátko je náš kameraman Honza. Honzo, jsi to ty? Ano, jsem. Tak to je náš kameraman, on má takovou zvláštní zálibu. Honzo, co je to za záliba? Prosím tebe, je to záliba ve Fary komunitě, rozdáváme radost dětem, dneska jsme potěšili cestující převody z vlaku, ale chodíme i do nemocnic nebo do zoologických, prostě snažíme se ty lidi na sebe navázat, udělat jim radost. Ty spolupracuješ s Pozor vlak už kolik let? No, letos to už bude 7. rokem, co natáčím pro Pozor vlak záběry, průjezdy, reportáže a je to strašně fajn, protože jsme s kamerou objeli už spoustu míst a ještě spoustu míst objedeme. Honzo, co bys si popřál magazínu Pozor vlak a divákům? Přeju jim, aby nám zachovali stejnou přízeň jako teďka, aby nám posílali spoustu tipů na témata, co můžeme natáčet a aby cestovali hlavně vlakem, protože vlak je super dopravní prostředek. I náš další kmenový kameraman Marek má zajímavého koníčka. Maluje. Krásně. Na lazaně. A připravil pro moderátora pořadu Juru překvapení, ale o tom až za chvíli. Někdy v roce 2017 mě při cestě do práce oslovil inzerát na sociálních sítích a tak jsem si prostě řekl, že to zkusím. A ještě ve vlaku jsem Jurovi a Luce odepsal. Zanedlouho jsme se sešli a ono to vyšlo. Překvapilo mě a stále ještě překvapuje obrovský zájem veřejnosti o akce tohoto typu, vlastně vůbec s železniční tématikou a taky o náš pořad, na který se na všech platformách dívá měsíčně několik desítek tisíc lidí a to mě přijde prostě úžasný a díky tomu ta práce má pro mě smysl. Marku, jaký je Jura vlastně šéf? Jura je perfekcionista a je zřídka člověka, za něco pochválí. Odevzdaný materiál musí být vždycky na 120% a vždycky, když jsem si myslel, že mu odevzdávám kvalitně natočený záběr, tak mě z toho velmi rychle vyvedl a vyléčil. Na druhou stranu je to obrovský profesionál a který má s námi se všemi obrovskou trpělivost. Nejde to. To je místo turisticky velmi zajímavé a kecám, takže se dáme znovu. Jak mrančí. Na pozorvlak@AZ. Ještě jednou. A jdeme na to překvapení, Marku. Takže Juro, jelikož máme dneska ten díl, tak jsem si říkal, že kdo jiný by měl být zvětšen na další lazání než právě ty, takže tohle je pro tebe a věřím, že tohle doma ještě nemáš. Rychle zpátky zase do studia Pozor vlak. Jehož kouzla zajímají našeho fanouška Míšu. Tady točíme, Míšo, zprávy, tady točíme třeba úžasné návraty. Když potřebujeme nějaký pozadí dát za sebe, tak tady díky elektronice, tak to dáme celé dohromady. Toto je čtecí zařízení. A já ti budu posouvat text a ty budeš číst, protože moderátoři sice hodně toho umí, když jsou venku, ale když jsou ve studiu, tak se to napíšou a nemusí si tolik pamatovat, víš? Takže jedeme. Abychom vytvořili pocit, že jsme v zajímavém studiu, je za mnou zelená plocha. Ta slouží ke klíčování. Natočí se vstupy a ve střižně se pak vše zelené elektronicky nahradí požadovaným pozadím. A jak se to dělá? Na to se za chvíli podíváme. Perfektní, jednička. Já se ti přiznám, že špatně vidím, takže já když jdu stříhat, tak musím mít tady brýle a kafe, protože bez kafe se nestříhá. Tak my jsme si tady už natáhli ten obraz, co jsme tu natočili. Jo, takhle to vypadá. Tady si, jo. A ty víš všechno zelené.
Dáme tady klíč studio a dívejte na to kouzlo. Pane kameraman, zaberte obrazovku a děje čáry máry. Fuk. A je tam studio. Já vím, že jako první jste měli úplně vlastně jakože jiný ten začátek. Jako vždy. Jiná znělka byla? No. Pak byla nová znělka, No. nové studio. A teď chystáme od 101. dílu nové studio a novou znělku a tu vám právě teď představíme. Ahoj, já jsem Petr, pro Pozor vlak točím, fotím a mám na starosti také veškerou grafiku, ať už v samotném pořadu, anebo třeba na sociálních sítích. Právě teď třeba jsme dokončili nové moderní vzdušné virtuální studio a mám dokončenou také novou znělku, která je takovou evolucí, spíš než revolucí oproti té stávající, ale myslím si, že lépe charakterizuje obsah našeho pořadu, kdy se nezaměřujeme pouze na moderní technologie, ale často zavítáme také do historie. Tak snad se vám bude líbit, pojďme se na ní podívat. Fajn pořad musí mít i fajn moderátory. Toho hlavního, tedy Juru, znáte za ty roky velmi dobře. Zaměříme se tedy na Rosťu z Legend a Mirka z Úžasných návratů. Ahoj všem. Dobrý den. Tak se mi to hezky povedlo. Ahoj všem, vítáme vás u sledování vašeho oblíbeného videomagazínu Pozor vrak. Ano, to je pravda. Ahoj všem. Ahoj tobě. Ahoj všem. Víš, že už jsi legenda? No, nerad si to přiznávám, někdo to říká, ale je fakt, že od toho, co jsem se začal dívat na Pozor vlak, nikdy by mě nenapadlo, že se stanu jeho součástí, tak dnes už mě poznávají i lidi na ulici, takže je to něčem jiném trošku. A co máš připraveno dalšího pro naše diváky do budoucna? No do budoucna pořád jsme nějak lajdali střídavé lokomotivy, takže doufám, že se nám podaří nafilmovat nějaké laminátky, plechovky, uvidíme. A baví tě ta práce? Tak je to velice zajímavé, samozřejmě člověk je pak slavnej, což se běžně nepoštěstí, takže baví mě to. A záludná otázka, co popřeješ divákům? Divákům, no, aby pro příště už začal Legendy konečně uvádět někdo hezčí než Kolmačka, taková Simona Krajíčková, třeba si myslím, že by byl dobrý tip. Uvidíme. Řídící přístroj s kolejovým číselníkem je patentem Georga Ranka. Já to nedám. Ano, musím se sklidnit, ano. Na trati Karlovy Vary Johann Georg. Mně to manželka říkala, že to tam nemám dávat. Špatně. Když jsme ti dali nabídku, jestli bys nedělal Úžasné návraty, jaké byly první reakce? Děs v očích. Samozřejmě jsem zvažoval, jestli do něčeho takového půjdu, ale zvítězila zvědavost a snaha něco nového poznat. Vy v Národním archivu máte kolem 600 filmů. Dá se každý ten film pustit do Pozor vlak? Některé filmy pustit do Pozor vlak by znamenalo unudit diváka k smrti. Čím to? To jsou filmy instruktážní, které sloužily ke školením. A ty filmy jsou natočeny tak, aby vzdělávaly příslušné zaměstnance, případně učně, takže nejsou určeny úplně k prezentaci pro běžnou veřejnost. A co by si popřál divákům, Mirku? Ty bláho, teď jsem v koncích opravdu, jako. Ať se vám všem daří a na viděnou zase u pořadu Pozor vlak. Přátelé, kamarádi, ve stém vydání magazínu Pozor vlak nesmí někdo chybět. A ten někdo je vedle mě. Lucko, ahoj! Ahoj, moje nejmilejší železniční rodino. Jsem zpátky a jsem ráda, že vás vidím. Co se všechno odehrálo za ty 2 roky, co jsme spolu nebyli na televizní obrazovce? No tak většina z vás to ví. Samozřejmě jsem se provdala, jsem na rodičovské dovolené a mám skoro 2letého syna. Takže si to užíváme a je to prostě paráda. Jak vzpomínáš na práci, na 7letou práci v Pozor vlak? No jak vzpomínám, bylo to plno zážitků, bylo to plno dobrodružství,
Bylo to náročný, bylo to super, bylo to hektický, bylo to zrušující, bylo to super, prostě spoustu nových věcí jsem se naučila, myslím si, že vzájemně jsme se od sebe naučili, jsem ráda, děkuju, že jste mi zachovávali 7letou přízeň a co bych vám prostě řekla, byla jsem s váma ráda a děkuju. Duba. Většina lidí. Co tam jde? Ty jsi mě rozhodil duba. A zaspadni. No ty jdeš. Na rovinu vypadáš utahaně. Počkej, teď koncem jsem sám. To nevím, na co jsem myslela. Ty jako... A samozřejmě otázka, která zajímá každého diváka magazínu Pozor vlak, zdali pak se vrátíš do pořadu? To je otázka trošku na tělo. No, takhle vám to řeknu. To, co jednou hezkýho začíná, tak i také končí. A co bych tomu řekla? Je to tak, že v tuto chvíli tuto otázku budu ještě chviličku zvažovat, ale myslím si, že se nevrátím, ale vím, že se ještě jednou určitě setkáme. Takže železnici zdar a díky. Ve scénáři mám napsáno, abych já jako hlas Pozor vlak přečetla, že jsme představili všechny kmenové spolupracovníky tohoto magazínu. Tak to tedy není pravda. Alou s kamerou do Jihočeského kraje, Juro. Kouzlo televize je v tom, že v mžiku sekundy můžete být třeba na druhé straně zeměkoule. My jsme ale v Českých Budějovicích, konkrétně ve zkušebně kapely Dennyho Parťáci. Dobrý den. Vítejte u dalšího vydání magazínu Pozor vlak. Asi jste poznali, že toto je hlas Simony Krajíčkové, hlas magazínu Pozor vlak. Simono, jak jsi se vlastně dostala do Pozor vlak? Cesta byla velmi zajímavá, můj bývalý kolega mi poslal zprávu, Sinčo, mrkni na tenhle odkaz, je tam vyhlášený konkurs, to je něco pro tebe. No a nám přišly hlasy od asi 10 nebo 15 moderátorů, tak jsme poslouchali a říkal jsem si dobrý a najednou Simona Krajíčková, velmi zajímavý hlas. To jsem já. A my prozradíme, jak to vlastně funguje. Já pošlu texty přes mail a... Já je namluvím. Fakt, přisaháme, my jsme se se Simonou Krajíčkovou nikdy před tímto natáčením neviděli, vidíme se vlastně poprvé v životě, je to tak? Je to pravda, ale musíme si říct, jeden pokus tam byl. Chtěli jsme se vidět, ale nevyšlo to. Nemoc zabuřadovat. Takže Simona Krajíčková, zpěvačka kapely Dennyho Parťáci a my si dáme dneska písničku, kterou naspívali speciálně pro sté vydání magazínu Pozor vlak. Jak se písnička jmenuje? No Nádražáci. Byl děda Eisenboňák, na tom si zakládal. Každou chvíli vyprávěl, jak pražce pokládal. Že má palec dávno v čudu, litr udrží. Prostě někde v kolejích a už ho nesmrví. Pozor, vlak ve směru z Českých Budějovic přijíždí na 3. nástupiště. Táta, když něco řek, tak to vždycky se dělo. Pro dráhu se vyučíš a tak se to stalo. Každej u nás v rodině by měl mít režíku a ty budeš průvodčí v luxusním rychlíku. Železnice, to je naše velká rodina. Mašin, Fiat, posunovač, každej hrdina. Vlak vedoucí, říďa drak a nebo výpravčí. Než naděješ se, kolem tebe vlak profrčí. Pozor, vlak ve směru z Českých Budějovic přijel na 3. nástupiště. Já občas dědu slyšel o práci vyprávět, jak mazalo se z kolejí, když ulák přiletěl. Já nechtěl být popelářem jako každej kluk. Moje přání bylo stát se jednou
vlastně ještě jeden člověk by měl promluvit, protože producentem pořadu je společnost AŽD a bez ní by žádný Pozor vlak nebyl. Tak já jsem se dlouho učil to gesto, takže přeju pořadu Pozor vlak dalších minimálně 100 dílů a děkuji všem, co na tom pracují. Jsou to úžasní lidé a děkuji taky všem fanouškům a všem divákům, kteří na Pozor vlak koukají a dívají se, podporují. Bez vás fanoušků a diváků by Pozor vlak nikdy nebyl. Hodně štěstí. Ticho natáčíme. A ta atmosféra, která tady vládne, tak je to parádní. Super. Tam jsem potkal třeba kamaráda a ten mě právě říkal, že jste tady, no, jako. Takže jsem si vás i vyfotil, jako do toho. Líbily se mi mašinky. Je to tady perfektní, tolik mašinek padných pohromadě jsme ještě neviděli, co to je, Veru, co to je? Ne. 30 minut z tého vydání magazínu Pozor vlak uteklo jako voda. Co říkáte? Příště už se uvidíme s novými znělkami, novými studii, ale vámi oblíbenými reportážemi a pravidelnými rubrikami. A máme soutěž. Ptáme se na to, ve kterém roce vznikl Pozor vlak. Pokud víte správnou odpověď, pak ji pište na adresy uvedené na obrazovce, a to do 15. července 2021. A o co hrajeme? Pro 5 z vás jsme připravili originální karty Pozor vlak. Mějte se krásně, železnici zdar a za měsíc na viděnou. Počkáme, až to dojede, protože tady není vůbec nic slyšet, vůbec. Je kravál jak na hlaváku, ty. A ty budeš průvodčím luxusním do... No a je to tu. Znovu. Popřát něco divákům, to je problém. No, aby to právě bylo krátké, úderné, aby to dávalo smysl.